Teda ahoj všichni, vás tady zase je. Já tady všechny vítám. Vítám tady děti, maminky, babičky, tatínky, všechny vás tady vítám a vítám vás tady na dnešní pohádce Kouzelné zrcadlo. A možná se tady stane i televizní soutěž. A uvidíte, jak to dopadne, když se naše tři krásné dívky sejdou před naším zrcadlem. Tak si to všichni užijte. Lidičky, slyšela jsem, že by tady někde mělo být kouzelné zrcadlo. Nevíte, kde by mohlo být? Tady je. Takže, mělo by být kouzelné a mělo by mi říct, jestli jsem nejkrásnější na světě. Teda to vím, že jsem, ale jako, aspoň jako. Full HDčko na zdejší. Řekni mi, kdo je tady nejkrásnější? No, musím ti říct, že ty to nejsi. To je určitě rozbitý. Hezká jsi, ale krásná to nejsi. To je určitě rozbitý, prostě já jsem prostě nejkrásnější, mě to říká každý. To je určitě, ale určitě rozbitý. Já se ho zkusím zeptat ještě jednou. Full HDčko na zdejší. Řekni mi, kdo je tady nejkrásnější. Už jsem ti jednou řekl, že ty to nejsi. To je určitě rozbitý. Já na to kašlu. Teda to je nafoukaná. No to nevím, jestli se mám těšit na tu druhou. Ach jo. Zaslechla jsem, že tu je prý někde zrcadlo. Nenapovídat, najdu ho sama. Tady je. Zrcadlo kouzelné. Řekni mi, kdo je zde nejkrásnější na tomto světě? Musím ti říct, nejsi to ty. Jsi hezká, ale nejkrásnější nejsi. To zrcadlo lže, to je jasný. Každý ví, že já jsem nejkrásnější. Ztrácet čas s tímhle už tu nebudu. Radši budu. Teda jedna namyšlenější než druhá. Kde pak asi může být to kouzelné zrcadlo? Neřekne mi to někdo z vás? Ano, ty? Tamhle. Děkuju. Víte, proč ho hledám? Protože já se ho chci zeptat, jestli jsem nejkrásnější. Zrcadlo, řekni mi, kdo je nejkrásnější v celé zemi? Nejsi to ty. Hezká jsi, ale nejsi nejkrásnější. Cože? Já, že nejsem krásná. Když jsem krásná, říká mi to mamka, tatka, brácha, kamarád a dokonce i moje zvířata. Azorek, noze. Vidíte? To je můj pejsek a když třikrát zaštěká, tak to znamená, že jsem hezká. Vidíte? Jsem hezká. A to zrcadlo nic. Ale abyste tomu věřili, ještě tu mám koně. Koní. Vidíte? A ten, když třikrát si stoupne na nohy jako člověk, tak to bude znamenat, že jsem nejkrásnější a ještě krásnější. Raz, dva, tři, čtyři. Vidíte? Dokonce čtyřikrát, to jsem nejkrásnější. Ale to zrcadlo mi nevěří. Já teď na ní budu žalovat mamince. Mami! Teda to je mimino. No ale napadlo mě, co třeba uspořádat soutěž krásy. Miss 2016. Chtělo by to pověsit plakáty, aby to všichni viděli. Už běží. Kaši. Tady máš. Děkuji. Doufám, že se tam taky přihlásíš. Ještě můžeme dát. To vlastně teda běžíme. Přesně. Já nevím. Tady je napsáno, že právě dnes je volba Miss 2016. Já se tam půjdu podívat určitě. Já určitě taky. Já taky. Tak to je super. Tak já to tady ještě nikomu dám, třeba tobě. A běžíme. Jo. No a mezi tím, co se naši lepeči plakátů snažili plakáty vyvěsit a rozdat, uvidíte, co se stane.
přihlásili 3 soutěžící a už se nám přihlásila i porota. Tak je čas vám je všechny ukázat a představit. Náš první porotce je náš úžasný pravnuk Amádia Mozarta. Jistě jste to na mě poznali, protože každý říká, že jsem celý on. No, a chtěl bych vám říct, že umím hrát na hudební nástroje. A to je viola, housle a buben a spoustu dalších nástrojů. Je, výborně, tak ten určitě hudbě rozumí. A náš další významný porotce je náš princ. Já jsem malý princ, bydlím na malém zámku a do soutěže jsem se přihlásil protože mám rád hezký holky. Výborně. A náš další porotce je... Ano, výborně, pan doktor, to je úžasné, kdyby tady někoho trefilo, tak nás všechny zřízí. To je výborné, pane doktore, děkujeme, že jste přišel. Bubu, já běžím z ordinace, protože bych chtěl být porotcem. Slyšel jsem, že se koná Miss 2016. Ano, správně, pane doktore. A naše poslední porotkyně je... Babička! Moc ráda jsem si vždycky přála být porotcem v soutěži Miss, anebo rovnou soutěžit. Ale na soutěžení jsem ještě moc malá. A proto můžu být jenom porotkyní. Ale to je taky splněnice. Ale já jsem si vždycky přála nějaké hezké šaty a tady je taky uvidím. A kdybych tady byla před vámi zrovna já a hrála tady, tak bych to vyhrála určitě. Víte, že se nejde. Určitě. A tak jste všichni viděli porotce a já budu moderátor této soutěže. Takže dobrý den, vítáme vás na dnešní Miss 2016 a můžeme si představit soutěžící. Naše první soutěžící je... Dobrý den. Dobrý den, Jak se jmenujete? Demi Lovato. Výborně. A co budete předvádět? Já budu zpívat. Výborně, děkujeme. A tak nám o sobě prosím něco povězte. No, já pocházím z Ameriky a skládám si svoje písničky a potom je tady taky samozřejmě zpívám. A je mi 20. A do téhle soutěže jsem se přihlásila, protože mi všichni říká, že jsem krásná. Výborně, tak děkujeme a naše druhá soutěžící je tady. A je to? Ano. Výborně, Ejša. A přijela až z Asie. Výborně. A co budete předvádět? Tanec. Výborně. Tak děkujeme a můžete jít. A naše třetí a poslední soutěžící je naše Rozálie, Bůh ví odkaď. tak, a vy budete předvádět co? Já budu říkat básničku. Má 444 slov. A neusnou tady? Ne. Tak dobře, budeme vám věřit. A co na to říká porota? Na tyto... No, zatím bych řekl, že výběr je celkem dobrý. Děkujeme. A myslím, že už můžeme začít s vystoupeními. Takže naše první soutěžící bude zpívat svoji písničku. A může začít. Já budu zpívat písničku v galštině. Sama jsem si ji složila. Galština je už vlastně zapomenutý jazyk a je už nás jenom pár, kdo jim umíme jakože mluvit a zpívat. Takže ráda bych vám zpívala. You and you know me, line is your hello and dear in a wall.
poroty? No, zatím jste pro mě číslo 1. Velmi se mi to líbilo. Výborně. Ale samozřejmě to zatím nemůžu usoudit, protože jsem neviděl další soutěž. Výborně, a co na to říká náš pan doktor? No, taky se mi to líbilo. A taky jsem zvědavý na další 2 soutěžící. A princ? Mně se to líbilo. A Pepička? No konečně. Já bych řekla, že má nedostačující šaty, to se mi nelíbí teda. A ten zpěv, zdá se mi, jako kdyby si tu řeč úplně vymyslela, ale teda viděla jsem lepší věci. Tak děkujeme, Pepičko. A myslím, že je čas na hodně malou přestávku, protože naši soutěžící se připravují. A já se vás chci zeptat, jak se vám líbila první soutěžící. Třeba... Mně se to líbilo. Jo? Mně taky. Jo? Komu se to líbilo všem? Je, výborně. A možná už může přijít naše druhá soutěžící. Že by? A je tu výborně, potlesk, že se uráčila přijít. Můžete začít. Tak si počkáme na hudbu. Výborně, tak děkujeme, ale dávejte pozor, aby se vám něco nestalo. To nemůžeme dopustit, tohleto, aby vás tady pan doktor nemusel nakonec někam odvést. To, jako bylo to krásné, to chce potlesk samozřejmě. Ale opatrně, opatrně. Aby se mi nic nestalo. A jak se vám líbila tato soutěžící? Poroto? No, mně se to líbilo. Bylo to velmi zajímavé. Ano. A Pepičce? Udělala bych to lepší. A pan doktor? Zatím se mi líbily obě 2, ale ještě nevím, jestli se mi bude líbit ta 3. A princ? Bylo to určitě velmi krásné, ale nevím jak, ale taky jako pan doktor, nevím jak bude vypadat ta 3. A vám se to líbilo jak? Jestli se můžete zeptat třeba tebe? No. Jak se ti to líbilo? A tobě třeba ty v řadě? No. Dobře. Jo? Tak dobře. A tobě? No tobě. Bylo to dost zvláštní tanec. Tak děkujeme a ještě dávám se zatleskat. A naše třetí soutěžící je... Rozále je buchný odkaď. Jo, to má to divný jméno. Výborně, tak a vy budete recitovat? Výborně. Můžete začít. Myš Viktorie, Pavel Šrup. Kde jsi byla, kočičko, že pořád spíš? Byla jsem v Londýně navštívit myš. Ty hloupá kočičko, u nás je myš. Jenže ta v Londýně od všech se liší. Jak se jmenuje, kde vlastně žije? V paláci pod Runem, myš Viktorie. Proč si jí kočičko nepřivedla, když já jí celíčkou cestou snědla? Výborně, tak to bylo krásné. To bylo 444 slov. Umíte velmi krásně počítat. A porota na to říká co? No, mně se to líbilo, ale musím uznat, mohlo to být lepší. A princ? Mně se to taky velmi líbilo, ale z těch 444
babička na to má jaký názor? Nelíbilo. Jak to přijde? A teďka bych se vás chtěla zeptat, komu vy byste dali hlas z těchto tří? Ano? Třetího vystoupení. Jo. A ty? A ty? Asi tam a ty? Třetím. A líbilo se vám to? Jo. Dobře. A já myslím, že porota se musí poradit. A já... Kdo myslí, že to vyhraje? Třetí, jo? Jo, třetí. Tak dobře. Určitě vyhraju já. Ty mě na to nemají. Říkala jsi něco? Já tu korunu vyhraju. Tahle je oblečená jak nějaký Podívej na sebe. Zase má ošuntilý brejle jak z roku 1910. Jsem na sebe. Vypadám náhodou líp. Jak ti chybí ty kytky na těch nohách, to je taky schválně? Musela jsem je ustřihnout, dosahovaly ke stropu. Stejně to vyhraju. Co si to dovolíš? Ale si to sakra dovolíš? Co si to dovolíš? A jí může dát. Co si to dovolíš? Já si poberu, já si Tak aby ti to nebylo líto jako, jo? Aby ti to nebylo líto. Klidně si zlomte nechty. No teda, já nevím, komu z vás to bude líto. Všechno tady viděla porota. Ale prostě stejně víš, že já jsem se jenom bránila. Ale já o ničem nevím. Oni si začali a já jsem se jen připojila, protože jsem nechtěla dostat facku. A teda k tomu řekneš jako co? Já jsem byla svatoušek, jako no, tak to jsem teda zvědavá, hodně zvědavá na názor poroty. Bylo to otřesné. Chtěl bych vědět, jak se k tomu všichni vyjádří. Za mě to ani nedokážu vyjádřit. To je opravdu strašné. No, tak asi to zbylo na mě. Takovouhle ostudu bych si nikdy neudělala. No, Já bych byla mnohem lepší. A určitě bych to vyhrála. Tyhle nestojí za nic. Doktore? šílené, opravdu šílené. Jak se takhle můžou porvat před porotou, to vůbec nechápu. A co vy, princi? Víte, kolik se koukáte na televizi lidí? Tak celý milion? Asi 5 miliard. Já jsem dostala nápad. No. Co kdyby jsme jim dali mis podle jejich povahy? To půjde. Ano, tak to uděláme. První bych udělil mis výbušná. Aspoň něco normální. Ano, Zvědavá, co dostanou to se potlesk. Druhé udělíme mis lhářka. Ano, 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 ano. A třetí mis namyšlená. A to je jak v reálním životě vlastně. A to se z nás tři nejhorší. No, a co vy, nechtěli byste se náhodou polepšit a třeba se přihlásit příští rok? Co ty polepšíš se? No, jako asi jo, ale nevím, hele. A co ty? No, asi trošek. Za rok se toho nic moc stihnout nedá. Je přece jenom 354 dní v roce. 354 dní, je to 365 dní. Jo, díky. Ta taky umí hezky A mě se nikdo nezeptá, samozřejmě
No, týhle mrtvoly si nevšímej. Dobře. No konečně jste se usmířili. Tak jo. A naše pohádka končí. Takže chtěli bychom se vám všichni představit. A naše první soutěžící se jmenuje. Hrála jsem první misku, Miss Výbušnou a jmenuji se Jana Dejnková. Hrála jsem Miss Hláška a jmenuji se Soňa Latková. Já jsem bohužel Miss Namyšlená, ale jmenuji se Dominika Pišková. A já jsem byla Bulbu, moderátor a vlastně průvodce pohádky a jsem Adela Tampírová. Já jsem hrál předsedu poroty a kouzelné zrcadlo a jmenuji se Josef. Já jsem hrála Pepičku a lepiče plagátů a jsem Kateřina Soukupová. Já jsem hrála doktora, koně a lepiče plakátu a jmenuji se Tomáš Chmelič. Já jsem hrál prince, psa a lepiče plagátu a jsem Boře Bojíše. Já bych chtěla připomenout, že Tomáš Chmeličku a Bořík se přihlásili až pozdě v pololetí a Tomáš dokonce obě divadla se přihlásil až ve 3/4 ale myslím, že oba dva zaslouží velký potlesk, protože mají poprvé před dospělými vystoupení. Ještě potlesk pro naší režisérku. A Dominika tam vždycky skáče do řeči, tak se to zase vydělej. Ale jinak je moje paměť, protože my všechno improvizujeme. Takže my to zkoušíme, pak já něco udělám nějakou poznámku, pak to předěláváme a Dominika to si to pamatuje. Ale zase, jak jste viděli, skáče do řeči hodně ráda. To se líbí. A kdo se vám líbil ze všech nejvíc? Tak když mi dáte hlas, tak vám dám lízátko. Bude to nejsilnější. Konej jako tamhleta. Přesně. Takže, Kdo se ti třeba tobě líbil? Po hlasu. Jo, pes. A tobě? a kdo se třeba líbil tobě? Já. A kdo se třeba líbil? Mně se líbil lepič plagátů. Že myslím? Mně se teda líbili všichni, ale nejvíc tedy já sama. A komu jsem se líbila já? Akorát já jsem zapomněla, že mám doma, právě jsem si říkala, co vyhodím, tak jsem měla bílý plášť. A Tomáš mi říká, co si mám vzít na sebe. Tak jsem si vzpomněla, že jsem ten bílý plášť ještě nevyhodila, takže ho, až budeme hrát pro školku, tak ho přinesu, ale ten bílý plášť se potřebuje. Tomáši. A ještě taková